Very nice. LOL, to vypadá LOL. Ty pičo, to je vlastně non-contact, teda není. LOL, jsi porochcal. Ty vole, nech, ne, to je debíle. To je debil. Ty šuline. You šulinák. LOL, ta trubka. Jo, to je junkyard, oh shit. A jo. Že to došlo. Ty vole, nenarážatá. Nech mě, ty čupko. Ty pičo. Prosím, šestej. Čuráci, co dělaj? Koule svítí. Máte ohm metr zaražený! Debil! Já? Debil, jo. Ty jsi mi tam prostě vletěl. Já jsem byl před tebou, vole. Mám to natočený, jo, takže drž hubu. Super, děkuju. Máte ohm metr zaražený!